Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, vítám vás na Fortně. Moje jméno je Pavel Hrdina, kdo mě neznáte, a je mou velikou ctí tady na začátek našeho podzimního programu přivítat mého kamaráda Jima Taylora, muže, Texasana, Američana, který přijel do Prahy, je tady shodou okolností, spolu jsme strávili krásný týden při iniciačních rituálech v Lotyšsku, ještě s několika dalšími muži z Čech a z jiných zemí Evropy. A teď Jim pojede s námi na naši iniciaci, která začíná příští týden. A protože je tady, tak jsme ho požádali o krátkou přednášku, která právě začíná. Jim, welcome here in Prague. Okay, it's your... thank you. Thank you. Well, good evening, brothers and sisters. It's an honor to be with you. Dobrý večer, bratři a sestry, je to velká čest být tady s vámi. I just got in from Texas a few days ago. Před pár dny jsem přiletěl z Texasu. It was a long ride to get here. Byla to dlouhá cesta se sem dostat. The ocean made it a little more difficult though. Oceán to dělá ještě těžší. But my horse is okay. Ale moje koně jsou v pořádku. I'm delighted to be here with my youngest daughter, Emma. Jsem rád, že jsem tady s mojí nejmladší dcerou Emou. She is traveling with me, and we've already had the beautiful opportunity to visit your city, to meet some of your people, and it's been lovely. Cestuje se mnou, jsme tady už nějakou dobu a měli jsme spoustu úžasných zážitků ve vašem krásném městě a je to skvělé. I've known Pavel, our translator, who is quite a lovely man, isn't he? Znám Pavla, překladatele, který je velmi milý muž, ne? Did you say that? Yeah. Okay, good. Break. Kdo mluví anglicky a rozumí anglicky? Jenom abych věděl. Oh, beautiful. So they can keep you, you know. They can control Okay, continue. All right. We're part of a men's organization called Illuman. Jsme součástí organizace mužů, která se nazývá Illuman. It was started by Father Richardem Rohrem, a Franciscan, who has developed the Center of Action and Contemplation. Tu práci začal otec Richard Rohr, což je františkán, který založil Centrum pro akci a kontemplaci. It's located in Albuquerque, New Mexico, and the heart of what we call our men's work. A nachází se v Albuquerque v Novém Mexiku a středem jeho práce je práce s muži. It began to develop for Father Richard early on in his ministry when he was working with men in prisons. Začalo to v dobách Richardova mládí, kdy jako kněz pracoval s muži ve vězení. He became concerned that our Western culture was no longer initiating our young men into adulthood. Uvědomil si, že naše západní kultura neiniciuje muže do dospělosti, nepřivádí mladé muže k dospělosti. And even worse, we were not producing elders, that is mature adults. A ještě hůře, že nevytváříme starší, kteří by byli dospělí. These mature adults who could mirror back to the younger men and women what it looks like to be a healthy man. Tito zralí dospělí, kteří by mohli zrcadlit pro mladší muže, ženy, co to znamená být zralým mužem. This healthy man would be one who is able to have what we call an adult conversation with the world and with everything. Ten zdravý muž by měl být člověk, který je schopen vést dospělou konverzaci se světem, se vším. Men have had very little sense of what they were supposed to do with themselves. Muži neměli smysl pro to, co mají se sebou sami dělat. And without healthy and mature models, they've been abusing their power. A protože neměli ty správné mužské modely, tak často zneužívali svoji sílu. And finding self-serving ways to move through the world. A hledali cesty, které jim sloužily, aby měnili svět pro sebe. And as they do this, it most often leaves a path of brokenness for themselves and everyone else. A jak šli takhle životem, tak to většinou ta cesta znamenala
zranění a zlomení pro je samotné nebo pro mnoho lidí okolo nich. Men have been given such poor models of the use of power, the use of money, and the place of sexuality. Muži měli tak málo a špatné modely, jak používat sílu, používat peníze, sexualitu. And unfortunately, these poor models are rampant in the collective consciousness, our collective symbols, our movies, and social media. A bohužel tyhle způsoby zůstaly zarámovány v našem kolektivním vědomí, v kolektivních symbolech, v našich filmech, v naší zábavě, v médiích. So we have our work cut out for us. Takže máme tady co dělat. To sort of turn this around and suggest that we have a very different model of mature adults found in our saints and heroes. Znamená to, že my můžeme najít velmi odlišný model mužství, zralého mužství v našich svatých a hrdinech. And so that's what we're trying to build upon in what we call our men's work. I sometimes joke, we focus on men, not that we really need it. To se snažíme dělat tak, jak to začal Richard Rohr. A někdy žertuji, že to nepracujeme s muži, nebo nejsme spolu muži, protože bychom to potřebovali. That's sarcasm. Yeah, You said Czechs were really good at that. Jo, to byl sarkazm a ty si říkal, že Češi jsou dobří v chápání sarkazmu. Yeah, but it lost in translation. Oh, is it? Okay. More than 10,000 men have gone through what we call our men's rite of passage since it began in 1996. Víc než 10 000 mužů už prošlo tomu, čemu říkáme rituál přechodu do dospělosti mužů. And I would just be curious how many men maybe are here that have done the MROP, as we call it. A mě by zajímalo, kolik mužů tady bylo na iniciaci. They're not too shy. Oh, here we go. Nestýďte se, tady jsou. I like to say when a man has been initiated, the whole world can look at them and see a man. Já můžu říct, že když jsou muži iniciovaní, tak se na ně celý svět může podívat a vidět opravdové muže, zdravé muže. Healthy, yeah. Men all over the world have been through this experience. We have elders leading MROPs, as we call them, all over the U.S., to Germany, Austria, the UK, Ireland, Australia, and right here in the Czech Republic, and for the first time this year, Latvia. Ta naše práce je rozšířená po celém světě. Iniciací procházejí muži v Americe, v Německu, v Rakousku, v Spojeném království, v Irsku, v Austrálii, v České republice a v posledních dnech také v Lotyšsku. And we're just beginning. A právě začínáme. Illuman hopes that in 5 generations what we're doing in raising up men into mature adults, Illuman hopes. Illuman doufá, že během 5 generací se podaří vytvořit kulturu zralých mužů. That this might become a regular practice in our culture, as it has been in primal cultures for thousands of years. A že se to stane jakousi běžnou praxí, tak jako to iniciování na muže bylo praxí po mnoho tisíc let. The indigenous cultures always knew they had to bring their young men into an adult conversation with the world. Přírodní národy vždycky věděli, že musí dovést mladého muže do dospělé konverzace se světem. It was dangerous otherwise. Jinak by byl nebezpečný. So they were fierce about it. Takže se toho And somehow we've lost touch with that practice and we're trying to reclaim it. A nějak jsme ztratili soulad nebo dotek s tou praxí a teď se ji snažíme obnovit. Pavel invited me to share some thoughts with you this evening. Pavel mě požádal, abych s vámi sdílel pár myšlenek. I told him, what? Yeah. I told him I needed more time with you. And he said I could take go ahead. No, Say the whole thing? Yeah. He told me, I said I need more time with you. And he said I could talk for as long as I wanted, just make sure I turn out the lights and lock the doors when I leave.
Ptal jsem se Pavla, kolik mám času, a on mi řekl, můžeš mluvit, jak dlouho chceš, jenom si ujistí, že až budeš odcházet, vypneš světla. So he's generous that way. On je takový velkorysý. I really do wish that I could meet with every one of you. Přál bych si, abych se s vámi s každým mohl osobně potkat. For it is in this personal space that we can find each other and the possibility of true relationship. Protože je to ten osobní prostor, v kterém můžeme skutečně najít vzájemně sebe a navázat vztah. So I'm going to surrender to my imagination what I carry in my heart. Takže se musím teď odevzdat do imaginace, a bych si představil to, co nesu ve svém srdci. I'm just going to assume that we already know each other. Takže budu předpokládat, že se už známe dobře. Yeah. I'm here with you and like you, inviting the Great Spirit to playfully animate us and everything else. Jsem tady s vámi a jako vy zvu velkého ducha, aby hravě animoval všechno, co se tady děje. Yeah. I'm feeling deep peace. I really am. A little anxiety about the translating. Cítím hluboký pokoj a mám trochu obavy z překladu. But I am confident that when 2 or 3 gather in the Spirit's name, and so it is. Ale jsem si jist, že když se 2 nebo 3 potkají ve jménu ducha, tak to tak bude. All right. So sometimes, brothers and sisters, sometimes. Někdy, bratři a sestry, někdy. We're going to do poetry. Budeme se zabývat poezí. Sometimes if you move carefully through the forest. Yeah. Někdy, když budeš opatrně kráčet lesem. Sometimes if you move carefully through the forest, breathing like the ones in the old stories. Někdy, až budeš opatrně kráčet lesem, dýchaje tak, jak ti z dávných příběhů. These ones who were in the old stories who could cross a shimmering bed of leaves without a sound. Ti z dávných příběhů, kteří mohli bezhlučně míjet třpitivé pole listí. Okay, I have to say it again. Sometimes if you move carefully through the forest, breathing like the ones in the old stories who could cross a shimmering bed of leaves without a sound. Někdy až budeš opatrně kráčet lesem, dýchaje tak, jak ti z dávných příběhů, ti, kteří bezhlučně míjeli třpitivé lože listí. If you move carefully like this, you will come to a place whose only task is to trouble you. Když se budeš pohybovat opatrně, jak jsem říkal, vstoupíš na místo, jehož jediným úkolem je trápit tě. To trouble you with tiny but frightening requests. Trápit tě malou, ale znepokojící žádostí. If you are truly lucky, you will come to a place like this. Když jsi opravdu šťastný, přijdeš do místa, jako je tohle. Requests that seem to be conceived out of nowhere, but in this place, beginning to lead everywhere. S žádostí, která se zdá nikde nezrodila, ale odtud směřuje do všech míst. Request to stop what you are doing right now and to stop what you are becoming while you do it. Žádá o zastavení toho, co právě teď děláš. A zastavení toho, čím se díky tomu stáváš. Brothers and sisters, these are questions that can make or unmake a life. Bratři a sestry, tohle jsou otázky, které můžou tvořit nebo ničit život. They are your questions, and they have patiently waited for you. To jsou tvoje otázky a trpělivě čekají na tebe. These questions do not belong to anyone else, they belong to you. Ty otázky nepatří nikomu jinému, patří tobě. They are questions that have no right to go away. A jsou to otázky, které nemají právo odejít.
And it is your sacred conversation. A to je vaše posvátná konverzace. Only you can have the conversation. Jenom ty můžeš mít tu svoji konverzaci. I have my own. Já mám tu svoji And you have yours. a vy máte svoji. No one is left out. Nikdo není ponechán vzadu, opuštěn. So if you would, close your eyes with me. Když se mnou zavřete své oči, And I want you to slow yourself down and to breathe. a zpomalíte se do dechu, Just slow your mind down. Be fully present right there in your chair. zpomalte, buďte plně přítomní ve vaší židli. Still the monkey mind, still the strategic, calculating part of you, still the mind. Sklidněte svoji mysl, tu část mysli, která strategicky uvažuje. Feel your feet grounded to the floor. Procíťte vaše nohy, jak se dotýkají země. The floor standing on the structure of this building going all the way down to the ground. Ta podlaha, která prochází strukturou té budovy až dolů k základům. We are being upheld. Jsme drženi. Breathe in slowly. Take the breath in and breathe out. Dýchejte pomalu dovnitř a ven. Be present. Buďte přítomní. The animating breath of God that animates everything. Duch Boží, který animuje všechno, který všechno pořádá. You and me, us and everything. Tebe, mě, nás, všechno. Everything breathing. Všechno dýchá. We are one. Jsme jedno. We are locating ourselves in this breath and locating everything else at the same time. Nacházíme se v tom dechu a zároveň se nacházíme všude. From this place we are grounded and centered and fully present. V tomto místě jsme ukotveni a centrováni a plně přítomní. The animating breath of God going in and out of us all day and all night long. Dech Boží prochází skrz nás celý den dovnitř a ven. It's bringing us alive. Can you feel it? With eternity held between each breath. Přináší nám život, můžete ho cítit s nekonečností v každém nádechu a výdechu. It's the one thing that we will do our entire lives. To je to, co budeme dělat celý život. The first thing we did when we came into this world was to gasp for that breath. První věc, co jsme udělali, když jsme přišli nazpět, bylo nadechnutí se. And the last thing we will do is give it back. A poslední, co uděláme, dáme ten dech zpátky. And then we shall see God face to face. A pak uvidíme Boha tváří v tvář. Over my lifetime, brothers and sisters, I have been blessed with many wise and generous teachers. Ve svém životě jsem byl požehnaný mnoha moudrými učiteli. Some human and many more who were not. Někteří z nich byli lidé, ale mnohem více ne. What they have given to me, I freely offer to you. A to, co jsem od nich obdržel, to vám tady nabízím. I want to welcome the great lover spirit and creator into this sacred space. Chtěl bych přivítat velkého ducha lásky a stvořitele v tomto posvátném prostoru. And I welcome you, A vítám vás, my brothers and sisters, to this conversation. moje bratry a sestry, do této konverzace. I welcome everyone, even without their knowing. Vítám každého, i když je neznám. All the men and women and children all over the world. Všechny muže a ženy a děti po celém světě. I welcome our ancestors, Vítám naše předky, the more than human world, více než lidský svět and all those who are left out. a všechny ty, kteří jsou vynecháni. All my relations. Všechny moje vztahy. Oh. Amen. They might not know that word. No, but you can explain it maybe. Okay, no, I don't have time. So, brothers and sisters, space. You can open your eyes now. Space that exists around and within us has always held sacred experience. Tak můžete, bratře a sestry, otevřít oči a prostor
vesmír existoval kolem nás a v nás a vždycky obsahoval posvátné. Space that exists around and within us has always held sacred experience. Prostor, který existuje v nás a okolo nás, vždycky obsahoval, držel posvátnou zkušenost. The Celts called it a thin place. Keltové to nazývali tenké místo. A place where eternity and time connect more readily, more easily. Místo, kde nekonečno a čas se spojovali snadno. Lépe se to dalo vysledovat. My teacher of the Lakota people of North America taught me that even the land you walk across holds wisdom. A moji učitelé z Lakota, z Indiáni v Americe, mě učili, že i ta země, po které kráčíš, má v sobě moudrost. There is more than enough already here to inspire us, to wake us up, to call us into being. Je tady mnohem víc věcí okolo nás, které nás volají a které nás inspirují a které nás uvádějí k životu. And I want to be open to all of it. A já bych chtěl být otevřený k tomu všemu. I need your help though. It seems that the sacred is more easily found in twos and threes and more. Potřeboval bych pomoct, protože svátno se snáze hledá ve 2, ve 3. Hafiz, 14th century Sufi poet, tells us. Hafiz, sufistický básník z 13. století, řekl: A hunting party sometimes has a greater chance of flushing out love and God, flushing God out into the open than a warrior. Let me say it again. Yeah, say a hunting party. Yeah, I know what is it. Okay. You want to translate it Yes, immediately? go ahead. No, I was just waiting when you say it all. Lovecká party někdy má větší šanci zahlédnout probleskující lásku a Boha. Okay? Oh, good. So a hunting party sometimes has a greater chance of flushing out love and God, flushing God out into the open than a warrior all alone. Takže lovecká skupina má často mnohem lepší šanci zahlédnout probleskující boží lásku než jeden samotný bojovník. This is good. They're hearing it 4 times. I wanted to hear it twice, but they hear it 4 times. Jo. Je to dobrý, slyšíte to 4krát. Chtěl to říct jenom 2krát. Okay. The point is that we didn't invent this. We didn't invent this conversation, this way of being. Důležité je, že my jsme tuhle konverzaci nevymysleli. To není náš vynález. We are carrying on something ancient that has been passed on to us. Neseme v sobě něco dávného, co je v nás, co nám bylo předáno. Sorry. No, it's okay. It's a posture, I call it a posture where we meet God or everything. Everything. What else is everything but God? A posture where we meet God. Říkám tomu postoj, kde potkáváme Boha ve všem a všude. And we can know if we're falling into that posture because we meet everyone and everything else at the same time. A víme, že když se dostaneme do té pozice, tak vlastně vnímáme i všechny okolo v tom samém čase. Nothing gets left out. Nic není vynecháno. Yeah. Richard calls it deep speaking unto deep. Richard tomu říkal z hloubky mluvit k hloubce. Richard Rohr. If I say Richard, that's who I mean. Když budu říkat Richard, tak to znamená Richard Rohr. I remember the first time this kind of posture happened to me. Pamatuju si, když se mi tahle situace poprvé stala. I was 8 years old. Bylo mi 8 let. I was walking down a dirt road in Texas. Šel jsem po špinavé ulici v Texasu. The sun was bright and clear in blue azure skies. Slunce bylo jasné, modrá obloha. I was weeping
the first time I can remember in anguish. Plakal jsem. Poprvé jsem, co si pamatuju, jsem mohl plakat z bolestí. I had cried many times before because my parents were terribly lost in their own pattern of violence. Plakal jsem už předtím mnohokrát, protože moji rodiče byli ztraceni v vlastních vzorcích násilí. Both of them were alcoholics and forever in the destruction of the disease. Oba byli alkoholici a byli ztraceni ve svých nemocech. Somehow I came to believe that it was my job to fix their problems. A nějak jsem si představoval, nebo jsem uvěřil, že je to moje práce jejich problémy řešit, napravovat. If I tried hard enough, you see. Když se budu dost snažit, víte? It was a big job to clean up that mess for a 5-year-old when I first remember taking it on. Byla to hodně velká práce pro 5letého chlapce, když poprvé si na to vzpomínám. But there was no one else. Ale nikdo jiný tam nebyl. So I would wake up in the middle of the night during one of their fights somewhere in the house. They would be arguing. A tak jsem se probudil jednou v noci během toho velkého boje, jak se rodiče hádali. And I would sneak over to where they had the cases of beer stacked. A proklouzl jsem dolů do místnosti, kde měli uložený bedny s pivem. And I would take, they used to be in 6-packs. I would take one of those 6-packs with the plastic. They had the same in the Czech in the old days. Yeah. 6 beers with the plastic. And I would pick it up and I would carry it through a screen door to outside. Takže jsem popadl tu bednu s pivem, 6 bednů a odnesl jsem ji ven, abych... And I would squat down there in my underwear and I would pop the top and pour each one at a time into our hedges outside my house. Všechny ty piva jsem vylil do keřů okolo domu. Those poor hedges. Ubohé keře. I was trying to do something that would make a difference. Chtěl bych udělat něco, co to změní. And so I tried. The little boy that was me. Tak jsem to zkoušel, ten malý chlapec, co jsem byl já. 5, 6, and 7 years old, trying to fix the problem of my parents and its impact on me and my little sister. Takže jsem se snažil, malý chlapec, udělat něco, co vyřeší ten problém těch rodičů a jeho dopad na mě a na moji malou sestru. I was not successful, however. Nepovedlo se mi to. But I kept trying harder. Ale snažil jsem se ještě víc. Assuming that if I could just give more, whatever was needed to make my family would happen. A věřil jsem, že když dám ještě víc do toho, tak to, co moje rodina potřebuje, takže nakonec se ta šťastná rodina stane, že se promění. Then one morning when I was 8 years old, I found myself on this lonely country road that seemed to walk itself into eternity. A tak jsem se jednou našel na té osamělé špinavé cestě, jak kráčím do nekonečna. And I was there weeping in utter anguish. A byl jsem tam a plakal jsem. My mother had reached the end of her unhappiness, and in her own desperation she had taken her life. A moje maminka vyřešila svoje neštěstí a svůj problém tím, že si vzala život. All the brokenness of my early life's experience suddenly came into full realization. A všechno to zlomení toho mého dětského života se plně realizovalo. My mother was dead. Moje maminka byla mrtvá. In my agony, I did something I had never done before. I cried out to God. A v té agonii jsem udělal něco, co jsem nikdy předtím neudělal, jsem plakal k Bohu. It didn't seem strange to me as an 8-year-old to do it. Když mě bylo 8, tak se mi to nezdálo divné. Even though I had no church background and no spiritual instruction up to this point. Ale i když jsem do té doby neměl vůbec žádný církevní pozadí, zkušenost, žádnou výuku církevní. Somehow it made sense to me
that I could talk to God on an occasion like this and he would listen. Ale nějak jsem intuitivně chápal, že v takovýchhle chvílích můžu mluvit k Bohu a on mě bude naslouchat. And that's exactly what happened. A to se taky opravdu stalo. I cried out to God because I needed my mom back. Plakal jsem k Bohu, protože jsem chtěl moji maminku zpátky. And so I wanted to know what he could do about that. A chtěl jsem vědět, co ten Bůh může pro to udělat. What I didn't expect was the beginning of my spiritual journey. A to, co se stalo, byl začátek mojí duchovní cesty. I now know that's where it originated because within that conversation I also found compassion. A já vím, že se to stalo proto, protože jsem v rámci téhle cesty také našel soucit. For the first time I knew compassion. God and compassion came to me as a package deal. A Bůh a soucit se ke mně dostali jako jeden balík. And that's the way of things. A that's the way. That's the way. A to je způsob víry. We cannot think our way into that kind of transformation. Nemůžeme se dojít do takového stavu transformace, but we can find a posture, a way of surrender that allows for it to happen to us. Ale můžeme najít takovou pozici odevzdání se, že se to může nám stát. There's a story of a rabbi who was very proud of his son. Je takový příběh o rabínovi, který byl hrdý na svého syna. Every day, the first thing that would happen, the young boy would go out, he would say all of his prayers, do all of his chores, and without any prodding from the father. Ten chlapec každé ráno říkal všechny své modlitby, plnil všechny své náboženské povinnosti, bez toho, že by mu to tatínek musel připomínat. So the father would watch him every day in delight to see his son so diligent. Takže tatínek se díval na toho svého syna každý den s velkou radostí. One day, however, he noticed his son after he'd said his prayers and done his chores, he ran off into the forest and he didn't come back till almost evening, just before dinner. A jednou si všimnul, že ten syn poté, co splní všechny ty povinnosti, tak odchází daleko do lesa a zůstává tam celý den až do večera. And sure enough, the next day he did the same thing all over again. A druhý den ten syn udělal to samé. And so the rabbi became curious watching his son, and he noticed for some time this was the pattern every day. His son would do his chores, or say his prayers, do his chores, and then he'd run out into the forest and disappear for the whole day. A najednou si ten rabín všimnul, že to je vlastně vzorec, který ten syn dělá každý den. Řekne ty svoje modlitby, splní své povinnosti a odchází do lesa. So the rabbi finally, curious, asked his son, "Son, I notice every day you go out, you do your chores, or you say your prayers, you do your chores, and then you go out and disappear into the forest all day." Takže se ten rabín zeptal, synu, všimnul jsem si, že každý den po té, co řekneš své modlitby a splníš své povinnosti, odcházíš do lesa. And the little boy said, "Yes, father." A chlapec řekl, ano, otče. And he said, "Well, so what are you doing out there in the forest all day by yourself?" A rabín říká, a co tam sám v tom lese děláš celý den? And the little boy said, Father, I go out to the forest to meet God." Otče, já chodím do lesa, abych tam potkal Boha. Oh, the rabbi was delighted to hear this. Rabín byl samozřejmě šťastný, že to slyšel. But then he thought for a moment, he said, "Well, son, you must know that God is the same everywhere. You don't have to go out into the forest to meet with God." Ale pak se zamyslel a říká, ale synku, Bůh je přece stejný všude. Nemusíš za ním chodit do lesa. And the son sat there for a moment, began to shake his head in agreement. Chlapec se na chvíli zamyslel, kýval hlavou na znamení souhlasu. "You are right, Father. God is the same everywhere." Tatínku, máš pravdu, Bůh je stejný všude. But I'm not. Ale já ne. The boy knew that he was more open and more vulnerable out there in the forest. Ten chlapec věděl, že je víc otevřený, víc zranitelný venku v lese. And he placed himself in the space of attentiveness out in nature, and it became his practice. A pro něj se to stalo to místo v přírodě, místem, kde se mohl dotýkat s Bohem a kde mohl dělat tu praxi. So there is some posture. There is some posture or way of being
that we can fall into that allows for this kind of transformation that we long for to happen. Čili je určitý stav nebo způsob, kdy se dostaneme do míst, kde ta transformace se může uskutečnit. In suffering, we have our best and most we're most readily able to find it. Nejvíc jsme k takovým zkušenostem otevření v utrpení. So liminality, do you have this word? Liminality, yeah. So in suffering is liminal space. It is in between what is before and what is after. V utrpení je liminální prostor, jako přechodový prostor, místo, které je teď a není to ani předtím, ani potom. It's in this place that we are most vulnerable, usually as human beings, and most open to possibility of transformation. V tomto místě jsme nejvíc citliví, zranitelní a nejvíc otevření. This is the space where we were before suffering and where we will find transformation. To je to místo, kam se dostaneme během toho utrpení a kde můžeme najít tu transformaci. I didn't really want to fall off into that canyon. What canyon? That deep place. But I fell into it. It was too late. Okay, so the Chinese poet, this is one of my favorites, Wei Wu Wei. Čínský básník Wei Wu Wei, Yes. jeden z mých I love his nejoblíbenějších. name, Wei Wu Wei. Miluji jeho jméno, Wei Wu Wei. He asks us, why are you so unhappy? And this isn't a person who's in what would normally be the liminal space. This is just normal life. Zeptal se, proč jsi tak nešťastný, a ne člověka, který by byl v tom liminálním prostoru, ale člověka žijící v normálním Why are you životě. so unhappy? Why are you so unhappy? Proč jsi tak nešťastný? Proč And jsi tak It's nešťastný? great. He's a poet, so you don't have to answer. You just wait for the next line. On je básník, tak nemusí na to odpovídat, jenom čeká na příští That always řádku. relieves me. To mě vždycky dá úlevu. They don't look relieved. Vy nevypadáte, They expect me to answer it. jako že byste měli tu úlevu. Vy čekáte, že já to odpovím. Thank God Wei Wu Wei answers it for me too. Why are you so unhappy? Why are you so unhappy? He says, because 98.98% of all that you do and all that you say is for yourself. On říká, proč jsi tak nešťastný? Protože 99,9% věcí, co děláš sám pro sebe. 98, why are you so unhappy? Because 98.98% of all that you do and all that you say is for yourself, and there isn't one. Protože 99,9% věcí děláš a říkáš sám pro sebe a nikdo takový není. What does he mean when he says for yourself, but there isn't one? Co ti myslel, když říkal pro tebe samotného a nikdo takový není? He's speaking about what Thomas Merton calls the false self. Mluvil o tom, čemu Thomas Merton říká falešné já. The false self is the anxious self, the one that is always concerned about itself. Falešné já je to já, které se stále stará samo o sebe. It's the self that always finds itself worried and less than, needing to prove itself. Je to já, které se stále obává, které se musí potvrzovat. It's a circle drawn too close to the body. Je to kruh, který se příliš úzce obepíná kolem těla. Another way of speaking about it is to call it the constructed self that we create to try to protect ourselves. Jinými slovy tomu můžeme říct konstruované já, které jsme si vytvořili kolem sebe. It's not the bad self. To neznamená, že to je špatné já. It's just the one that we've created to impress others, to be somebody, to fit in, to survive. Je to já, které jsme si vytvořili, aby jsme zapůsobili na ostatní a aby jsme přežili. It's the small false self that will not survive any real conversation with life. A je to malé já, které nepřežije žádnou opravdovou konverzaci se životem. Its concerns are too small and too adolescent. Je příliš malé a příliš nedospělé. It's the self that is so fragile that if you exposed it to the light,
it would be like a vampire. Consumed, it would disappear. Je tak křehké, že když ho vystavíme na světlo, tak je jako upír, zmizí. Na světle zmizí. You have vampires here. Many. Uh-huh. It consumes, the false self consumes so much of our attention, but offers so little that's substantival. To falešné já zabírá celou naší pozornost, ale nabízí strašně málo. All our wisdom traditions say that this is the self that we have to die to. A všechny moudré tradice říkají, to je to já, kterému máme umřít. Because 98.98% of all that we do and all that we say is for that self. And there isn't one. Protože 99,9% věcí, které říkáme a děláme, je pro tohle já a ono neexistuje. In the history of the church, the first people to really take seriously the issue of the true self, false self, were the desert fathers. První lidé, kteří v církvi vzali vážně tohle pravé já a falešné já, byli pouštní otcové. They began retreating into the wilderness of Egypt and southern Palestine in the 4th century. Začali žít v poušti v Egyptě a v jižní Palestině ve 4. století. They were fleeing what they called the taming of the gospel that was happening under the emperor Constantine. Prchali před tím, co se stalo s evangeliem za časů císaře Konstantina. Constantine is well known for being the first Roman emperor to convert to Christianity. Konstantin, to je ten první císař, který konvertoval ke křesťanství. And suddenly he made Christianity legal. A udělal křesťanství legálním, bohužel. Now all the persecution of Christians ended. Všechno pronásledování křesťanů skončilo. So they celebrated. Oni to oslavovali. But who knows what is truly good and truly bad. Ale kdo ví, co je opravdu dobré a co je opravdu špatné. Now that Christianity had the favor of the emperor, the temptation for Christians was to fit in, to be like everyone else. A protože křesťanství mělo najednou potvrzení od císaře, tak křesťané se mohli stát součástí společnosti a být jako každý jiný. It allowed them to embrace a gospel of prosperity, as it were, and to nurture a persona of success and accomplishment. Čili začali hlásat evangelium úspěchu a It also launched them on a journey of ascent. A vydali se na cestu ke svatosti. They could be proud of their religion, proud of their accomplishments, and the forging of a reputation. And this is the way of the false self. A dali se na cestu úspěchu, chtěli reputaci a to je cesta falešného já. My mentor Belden Lane writes, while this was going on, the desert monks said, no way, we're not selling out to a culture of the ego or the false self. Můj učitel Belden Lane řekl, a ti pouštní otcové řekli, ne, my nechceme takhle vyprodat naše ego. So they decided to practice something that they called apatheia. Takže se rozhodli, že budou dělat praxi něčeho, čemu říkáme apatie. It was a virtue that they described as a fierce indifference to unimportant things. Praxe, kterou popisovali jako odolnost proti nedůležitým věcem. I just love that. I hope it translates well. Hopefully yes. Yeah? If not. It does. We get our word in English, apathy, from it. Mm-hmm. Similar in Czech? Máme v angličtině z tohoto slovo apatie, jako máme my v češtině. They argued that apathy about the right things is necessary. So, well, go ahead. Říkali, že apatie k správným věcem je nezbytná. So they became countercultural renegades of the Roman imperial culture and the church that it spawned. Stali se z nich takoví protikulturní renegáti proti té oficiální kultuře, která v té době panovala. Many of them found havens in the desert where they could escape the indulgences of the false self. Takže mnoho z nich se usídlilo v poušti a tam vlastně opustili tu cestu toho falešného já.
They became pacifists and lovers of the more than human world, focusing on contemplation and taking care of the poor. Stali se z nich pacifisté a milovníci všeho živého a rozjímali a starali se o chudé. Very good. So these desert fathers would be asking us, if they could sit here with us, what kind of practices are you cultivating that will allow for this kind of fierce conversation? A tihle otcové, kdyby tady s námi seděli, by se zeptali, a jaké praxe vy kultivujete, abyste se dostali do tohoto způsobu konverzace. This fierce conversation to happen to you so that you might discover the questions, your questions that have no right to go away. Ta divoká konverzace, která říká, tvoje otázka nemá právo odejít. The kind of fierceness that would cultivate indifference to unimportant things. Způsob, který bude kultivovat nedůležité a důležité věci. These monks knew that it was necessary not to give a damn about the values of a twisted society. Ti mniši věděli, že se nemají zabývat tím, co dělá ta společnost. Pokřivená společnost. Děkuji. Okay. A society that is given itself to consumerism, militarism, and the careful cultivation of one's reputation. Společnost plná militarismu, konzumismu a starající se o svou vlastní reputaci. So they came to the desert to learn how not to care about that which is unimportant, and in that way to learn how to really care about what is. Takže odešli do pouště, aby se naučili nestarat se o to, co není důležité, a mohli se tedy starat o to, co je důležité. Here's the kind of questions that the desert fathers, those monks, came up with in that atmosphere. What do you ignore and what do you love? To jsou ty typy otázek, kteří ti otcové si pokládali, co ignoruješ a co miluješ. These are the types of questions that expose the false self for what it truly is. To jsou ty otázky, které ukazují to falešné já, jaké opravdu je. As we expose the false self, we wake up to our true self, the divine self that is larger than life and capable of holding all things. Tak, jak odhalujeme, opouštíme to naše falešné já, tak můžeme objevovat to pravé já, to pravé posvátné já, které je v nás a které je větší než my. That's excellent. It is the deep self that creation is brought into being, knows your true name, and is prepared to have this kind of conversation that we call deep speaking unto deep. To je to pravé já, která nás vede ke konverzaci, které říkáme, z hloubky mluvíme k hloubce. All the wisdom traditions teach that the false self must give way to the true self. A všechny moudré tradice učí, že to falešné já musí uvolnit cestu tomu pravému já. If we pay attention, the true self is always breaking in and wooing us to itself. Když dáváme pozor, tak to pravé já se vždycky prodere na povrch. When my wife and I were first married, we'd been married a while and we were thinking about having children. Jo, když jsme se vzali s mojí ženou, and so we decided to get a dog to prepare. A neměli jsme ještě děti, tak jsme se rozhodli, že si pořídíme pejska, aby jsme se připravili na to. It didn't work so well because we found that we couldn't put our children in a little closet with just a little. Moc se to nepovedlo, protože jsme zjistili, že děti nemůžeme dát do malé klece a zavřít je tam. Jako But nonetheless, Molly was her name. She was a Cocker Springer Spaniel. Ale Molly, Cocker Spaniel. And we had her for 17 years. Měli jsme ji 17 let. She was with us before our girls were born, and all the early years they were growing up. Byla s námi celou dobu, když se narodili naše děvčata a jak rostly. I really fell in love. Our whole family did with Molly. Všichni jsme se do ní zamilovali, včetně mě. When she passed away, I swore I would never get another dog. Když umřela, tak jsem slíbil, že už si nikdy nepořídím psa. I grieved for at least 5 years.
5 let jsem měl smutek za ní. Mě bylo smutno. Meanwhile, the girls, after a while, began to pester me about, don't you think, Dad, it's time for us to have another dog? A mezi tím děvčata mě začaly prosit, tatínku, potřebovali bychom dalšího psa. And I did not want to have another dog. A já jsem nechtěl mít dalšího psa. But there were 3 of them, and my wife was on their side. A byli 3 a moje žena se postavila taky na jejich stranu. So I told them, fine, it's going to be your dog. Tak jsem řekl, OK, bude to váš pes. I'm not going to have anything to do with this dog. Nic s ním mít nebudu společného. Yeah. So my first mistake was choosing what kind of dog that we would have. A moje první chyba byla, že se rozhodnutí, jaký druh psa budeme mít. They were in agreement, but I was definitely driving the boat. Oni s tím souhlasili, ale já jsem byl ten, kdo to One of my friends, tlačil. mutual friend, Robin Anker Peterson, Jeden můj přítel, Robin, had these beautiful dogs. They're called Vizslas. They're a Hungarian hunting dog. má krásného psa, který se jmenuje Vyšla, to je maďarský ohař. They were pretty rare in the United States at that time. V Americe v té době jich bylo málo. Very smart. Velmi inteligentní. Beautiful. Krásný. These red-haired, short-haired hunting dogs. And so we had to go to a special breeder to get one, and we brought her home. Tak krásný, krátkosrstý ohař, krásné zvíře. She's this big, you know. Když jsme si mi přinesli, byla takhle Real malá. tiny. And my daughters, they're just like, oh, she's so beautiful. And they all want to, they want to have her. I'm like, okay. And they want to sleep with her, right? And I'm thinking, no, you got to start with what you expect to maintain. A děti s ní chtěli samozřejmě spát, protože byla roztomilá, ale já jsem řekl, ne, musíme pracovat na tom, co chceme dosáhnout, jak ji chceme vychovat. Yeah. Do you remember this? And so I bought this really big kennel for her and put it in our room so that they couldn't sneak her out. Takže jsem koupil velký box, do kterého se vejde dospělá, a v jejich místnosti musel ten pes být v tom boxu. So I made 2 more mistakes. One, I worked really hard to find her name. Her name was Ruach. It's from the Hebrew and also the Gaelic in Scottish, so it means the breath of God in Hebrew and red in Gaelic, Scottish Gaelic. Další moje chyba je, že jsem jí našel jméno, pojmenovali jsme ji Ruach, což je v hebrejštině dech, a zároveň v keltském nějakém dialektu je to červený. And the third mistake was putting her in our bedroom. A třetí chyba byla, že jsem jí dal do naší ložnice. Anyway, she was incredibly smart. It only took about a week of telling her where the bed was, and I'd say go to bed, and she would run in there all by herself. A byla hrozně chytrá, za týden už pochopila, kde je její postel, řekli jsme postel, a už tam byla. So it was already beginning. To byl začátek. She's seducing me. A postupně si mě ochočovala. Yeah. She was so smart. Byla chytrá. And so every day, usually at that time, I was the first one to get up. And v té době já jsem byl ten, kdo první vstával. And soon as I woke up, she would be laying there in her kennel waiting. Ležela v té bedně, čekala. And so she learned real quick, because what she would do, every time I got up, the first thing she would do is she'd start wagging her tail, and it would hit the blankets and everything to make this thwapping sound like this. První, co udělala ráno, když viděla, že Jim vstává, tak začala klepat ocasem, měla radost. And so I'd be like this. And she'd be a já jsem dělal tak, a ona zase dělala tak. It wouldn't stop. To nezastavovalo to. But it would get just quiet enough where it wouldn't wake up my wife. Ale byli jsme dostatečně tiší, aby jsme nezbudili moji ženu. And I couldn't look at her, because if I looked at her, even over in her direction, it would start going again like this. A jak jsem se na ní podíval, tak znova začala nahlas. And so she would lay there like this the whole time, and her eyes would just watch me moving around the room like this the whole time. Takhle ležela a dívala se na mě celou tu dobu. And she knew when my wife got up, she could, jump up and everything. And we even got to the point where you didn't even have to close the door. She would stay where we told her. A pak, když stala žena, tak mohla jít ven. A pak jsme se dostali do fáze, kdy ani jsme nemuseli zavírat dveře. Ona věděla, že tam má zůstat. After some time of this, I don't know how long it took me. Maybe, I don't know if I held out a year, but no, my daughter's looking at me.
Anyway, there was a point in time where my wife got up, she would get up before me, and so Rua knew that if she was gone, she could just, and she would be, and I wouldn't do this to her because there was nobody to wake up. Jednoho dne vstala moje žena dřív, a protože ta Rua věděla, že může stát, tak vyskočila a začala plácat. And I get up like this, and I'm looking at her, and it's worse. She's just, and her whole body is shaking, and she's looking at me, and she wants to come. A já jsem se probudil, já jsem se podíval a ona začala ještě víc mít radost a klepat se. And so I look at her, and I have a conversation with her, a fierce, I didn't know it at first, a fierce conversation. Já jsem se na ní podíval a poprvé v životě jsem měl tuhle konverzaci. And I said, really? Opravdu? Every day? Každý den? And she's looking at me, and I hear very clear. A já jsem se na ní podíval a slyšel jsem naprosto jasně od ní. Her whole body wiggling, the thumping on the floor. And I'm just looking at this stunning beauty and this love that is directed fully at me. A já jsem se díval na tu lásku, která celá byla zaměřená na mě. And I hear it. I love you, I love you, I love you. A slyšel jsem, já tě miluju, já tě miluju, já tě miluju. You're so wonderful, wonderful, wonderful. Ty jsi tak krásný, krásný, krásný. I want to be with you, with you, with you. Chci být s tebou, s tebou, s tebou. And I go, every day? And it's like, yes, every day. I love you, I love you, I love you. Každý den, každý den. I want to be with you, with you, with you. You're so wonderful, wonderful, wonderful. Chci být s tebou, jsi tak krásný, jsi tak krásný. It was great. Bylo to skvělý. And then I heard it. The whole universe chime in with Rua. I love you, Jim. I love you, I love you, I love you. You are so wonderful, wonderful, wonderful. I want to be with you, with you, with you. A tak jsem najednou slyšel celý vesmír, jak volá na mě, celý svět. Jsi krásný, miluju tě, chci být s tebou, chci být s tebou. And a part of me came into being. A část mě se dostala bytím. Birthed right in front of me while I was watching. A beloved son. Cítil jsem, že jsem milovaný syn. No, that can't be right. That is right. The true self, the divine self, breaking in on a waking, ordinary moment. To pravé já, to posvátné já, to se prolamí dovnitř v ten moment. And opening up everything. A otevře všechno. Yeah. It was the first time I ever thought that saying that you just might be as great as your dog thinks you are is true. A to bylo poprvé, kdy jsem pochopil, že přísloví můžeš být tak dobrý, jak si tvůj pes myslí, že jsi, je pravdivé. From seed to full bloom, when are you most loved? Od semínka do plného květu jsme plně milováni. And so I fell in love with her too. Tak jsem se do ní zamiloval taky.